Ne, přes Volhu ne, přes Volhu ne. Musíš uličkama, vole. Potož to ještě. A proti směrem, jedem. Ne, toho nebudeme házet domů, vole. Teď házíme domů? Já nevím. To nemůžeme. Aha, tak se pak otočíme a pojedeme jinudy, ale. Všechno točí. Drž se pořádně, hlavně. Držím, já nemám čeho moc tady právě. Jo? Dobrý. Zleva dobrý. Tak to, Luky, víš, nástup. Dobrý.